CISP! ISP? CISP! Co to je? To je PZ2, hochu. A proto jsme přišli do České spořitelny za Štěpánem Koubou si povědět o API pro banky. Bude povídat o PSD2 a o celé té problematice a píček v bance. Tak, ahoj. Vítej. Co vlastně ve spořce děláš? Hele, ve spořce mám na starosti IT v týmu Open Bankingu a jak už název napovídá, Open Banking je to tým, který se věnuje otevírání banky a hledání spolupráce s třetíma stranama, jako seš třeba ty, a hledání nových business modelů. Co to znamená? Vlastně hledání nových peněz, který banka zatím nedělá. A v tom digitálu se ty nový peníze objevují. Takže tak. Okay. Tématem vlastně dneska mělo být PSD2, tak nám něco pověz, co to vlastně PSD2 je. Ty kráso, a na to máme půl hodinu, jo? Abychom si tady řekli, co to je PSD2. Já myslím, že to asi... Mě by ještě docela zajímalo, jestli by jako ty změny i bez PSD2 nařízeného se udály sami od sebe, nebo ne? To je podle mě úplně ta nejzásadnější otázka, jo? Jako jestli vlastně PSD2 potřebujeme. Ale nejdřív pro všechny zkusím přiblížit, co to je PSD2. PSD2 je evropská regulace v rámci Evropské unie. Říká, hele, banky, musíte mít otevřený rozhraní. Ono už úplně jako neříká, že to má být APIčko a že to má být v takovýhle konkrétní podobě, ale všichni jako dodriftovali k tomu, že to je API. Takže v praxi to pak vypadá, že všechny banky, které mají licenci a sídlo v Evropské unii, tak musí mít otevřený API. Problém je, že zároveň to, ten zákon nebo ta direktiva, to nařízení říká, a můžou to API konzumovat jenom ty, kteří mají příslušnou licenci. To je bohužel druhý aspekt. Takže ono říká, na jedné straně ano, banky musí se otevírat, na druhé straně, ale v principu to můžou konzumovat ty APIčka jenom firmy, které mají nějaký druh licence. A samozřejmě ta direktiva popisuje přesně, jak ta licence vypadá, co to je, co musí ty firmy splňovat a tak dále. Není to úplně triviální. Takže to v rychlosti. Mám se asi k tomu postupně dostaneme. A k té tvý otázce, já jsem optimista. A já jsem přesvědčený, že by na to ty banky doběhly, nebo že by k tomu došly sami. Že se musí otvírat. Ostatně my už ve spořce jsme s tím začali podstatně dřív, než tady nějaká PSD2 byla. Mm-hmm. A píčka jsme dávali ven, proto aby se lidi mohli napojit na svoje účty, podívat se na transakce, udělat si svoji vlastní apku. Takže i z tohohle pohledu my tu důležitost vidíme v tom, že tu vůbec APIčko máš, nebo jsme viděli už dřív, než to PSD2 vůbec přišla, než se tady o tom začalo bavit. A myslím si, že kdyby se to takhle nechalo, tak by k tomu dospěla většina bank. Myslím, že nejvíc štíky by to měly relativně brzo, že vlastně už by to bylo, ale takový ten WhatsApp, ty většina by prostě nebyla. To je pravda. To je pravda, no. Ale tam je zase otázka, jestli by ten tlak a ta konkurenční výhoda, kterou díky APIčkům, myslím si, získáváš a právě spolupráci s třetíma stranama dokážeš získat, tak jestli by to ty ostatní banky nedonutilo. Jestli by to nebyl klasický cyklus ekonomický nebo konkurenční, kdy najednou by si zjistil, tyjo, hele, ono to má spořka, tak jako my v Čopce to musíme udělat taky a v Komerce taky, tyjo, protože podívej se, co děláš za zajímavé věci. Když si člověk řekne jako API, tak člověka snadně napadne jako nějaká specifikace. Existuje nějaká specifikace teda jako PSD2, kterou musí všechny banky splnit? Nebo jak je to definovaný, co vlastně to má být? Hele, ano i ne. Ona definuje vlastně, když to zjednoduším, banky musíte poskytovat to, co poskytujete přes internetové bankovnictví. Okay. Což je tady ta jednoduchá definice. Pak jsou samozřejmě detailnější popisy toho, co tam má být. Už samo o sobě třeba, jakých účtů se to týká. No. Průšvih je, že ta direktiva je velmi obecná. Jsou k tomu nějaký
řekněme, prováděcí vyhlášky, kterým se říká RTS, který to lehce zpřesňují, ale pořád to nezpřesňují dostatečně. Takže my jsme teď v období, podle mě uplynulý rok, a podle mě tak ještě rok nás čeká, kdy se vlastně vyjasňuje, co přesně tam v tom má být, jestli tam má být tento údaj, anebo tento údaj. A má tam být tento údaj a má být takovýhodle významu, anebo od takovýhodle významu. A je v tom, není to vyjasněný napříč celým trhem. Takže někdo poskytuje A, někdo poskytuje A+. A jak to já jako firma, která to konzumuje, jak to mám porovnat? Jsou to stejné údaje nebo nejsou? Vzniknul tady díky, tady trošku vyzvinu roli kolegů, díky klukům Petrovi Michalíkovi, hlavně od nás z týmu vznikl český standard, Czech Open Banking standard, který je dostupný veřejnosti, popsaný, co, jak má API přesně vypadat v České republice, co přesně má obsahovat, jak má ta komunikace vypadat. A i když to není de jure dáno, čo nebo nikde neřekla, ale musíte ten na ten standard používat, tak všechny banky vlastně se tím inspirovaly minimálně a většina ho opravdu převzala. Takže kdo... Kromě těch, co mají zahraniční vlastníky. Tak tam pokud mají nějaký jednotný skupinový řešení, tak tam je to trošku problematický. Ale pokud se chce někdo podívat na to, jak opravdu to API má vypadat, když se podívá na stránky České bankovní asociace, tak tam ten Czech Open Banking standard najde, je dostupný na GitHubu normálně k přečtení, takže z toho se dá určitě odpíchnout. Je to dobře popsané, musím říct, a je tam i swagger. Jo, musím říct, že kluci odvedou. A v rámci jakoby Evropy nevznikla žádná iniciativa, která by to... Nějak vychází, že jsou několik, podobný principy trošku, ne? Že několik iniciativ je, ono se docela jako soutěží o to, kdo bude ta... hlavní a ta vlastně ve výsledku jediná iniciativa, která řekne, jak API má vypadat. Tady berlínský standard, v UK mají svůj standard. Myslím, ty už nás nemusí zajímat. Ty nás. Když nevíte, takový ten vtip, ne, jak je rok 2025 a britský premiér jde žádat o prodloužení Brexitu do Bruselu. Sice už nikdo neví proč, ale je to každý rok. Každý rok je to velká akce, která přiláká spoustu turistů. Tak minimálně, co se týče inspirace v tom fintechu, tak z tohohle pohledu to Británie bohužel, nebo bohu dík, je pořád jako o krok před námi. Takže těch, vrátím se k tomu, těch standardů je víc. A není jasný, který bude ten vítězný. Takže ono i, když mám třeba český bankovní standard, nebo Czech Open Banking standard, tak pak přijde banka a řekne, já to dělám podle berlínského. Ale z podstaty jsou si podobný, to znamená, když se firma naučí konzumovat český standard, jako dlouhá cesta je třeba k tomu berlínskému nebo k těm dalším. Já si myslím, že tam je jedna věc, která je, si myslím, aspoň tak, jak já se bavím s třetíma stranama, a možná Petře, ty to potvrdíš, je celkem jedno, jak vypadá payload. Jak vypadá struktura návratové odpovědi, jestli je to takovejhle objekt nebo makovej objekt. A co je problematické a co je ten největší průšvih, je autorizace. A tam mě zrovna přijde, že mají všichni jako jednotně o auto, je snad ze všech, ne? No, tady zrovna ten berlínský standard si to definuje nějak. No. Jo, a teď ono to vypadá nějak, někdo říká consent screen a musí být, někdo říká nesmí být. To jo, ale to z hlediska toho konzumenta PSD2 je vlastně jedno. Protože tam ta consent screen na pozovkách je vždycky, prostě vy přesměruješ na URL a hodí tě to zpátky. Jestli ten uživatel to odsouhlasil, nebo ne, nebo jak to je, že pak jako nám jedno. No, jako ale konzumenta. z pohledu uživatele v tom je zmatek potom. Určitě. Jo, takže ty se nemůžeš spolehnout na to, jak vlastně nedostaneš se do toho standardního flow a ta banka ti vlastně nemůže vysvětlit, nebo ta firma ti nemůže vysvětlit, jak to přesně bude fungovat. Vem si, když používáš Facebook, používáš ho k přihlášení na 1000 stránek a pokaždý to vypadalo jinak. Jednou by ti řekli, tam consent screen a po druhý není. Tak by se z toho zbláznil jako uživatel. Ty potřebuješ jedno flow, který je standardní a vypadá furt stejně. A tohle je ten největší průšvih toho PSD2 nebo vůbec těch standardů, že tohle není daný. Takže já, když mám účet někde a účet někde jinde, a teď si je třeba chci připojit populární do nějaký tý multibankovní aplikace, tak to prostě po každý vypadá jinak. Vezměj se v tom. Mně spíš vždycky vadí, jako jasně ten payload je nám jedno, tou autorizací jsme jako problémy neměli nikdy a vždycky jako spíš to množství těch dat, které nám poskytuje a
ty významy, no, to znamená typicky, jako jestli IDčko je opravdu unikátní, nebo není, nebo je to takovýho, jako, ale to jsou jakoby drobnosti, no. Jsou drobnosti, ale je potřeba vnímat, jako vím, že je to těžký pro lidi, kteří nejsou v bankách, nejsou v bankovnictví a nevidí tu strukturu toho IT uvnitř banky, ale prostě každý core banking systém je trochu jiný, je trochu jinak nakonfigurovaný a chová se trochu jinak. A proto prostě ty údaje nejsou srovnatelné úplně jako v té podobě. Vždycky to IBčko to nějak přetransformuje, ale když se podíváš na IBčko, rajfky, komerčky, spořky, tak, tak tam najdeš prostě rozdíly. Co to je disponibilní zůstatek? Každá banka si to vykládá jinak. Jo, to je pravda. Potom já vím, že PSD2 má vlastně několik jako částí, jako AISP, PSP a další. Pověs nám to něco. Je to v principu vychází z toho, jakých služby chceš v tom API konzumovat. To PSD2 říká, jsou tři typy služeb, které banky musí tím API umožnit. První je, jak jsi říkal, AISP, jednoduše nahlížení na účet. Druhým je PISP, což je zadávání transakcí nebo vytváření plateb. Třetí je CISP, který je takový trošku zahalený tajemstvím a příliš se nevyužívá, řekněme, je to kontrola dostatku financí na, na účtu. Ten pro naši diskuzi pominu, protože zatím jsem ještě neviděl jako praktický využití, ale ten ISP, PISP vlastně jsou nejčastější. Buď chci vidět zůstatek a nějakou historii transakcí, tam je to omezený, jaký typ účtu a jak dlouhou historii transakcí, můžeš poskytnout a PISP je vlastně zadání platby, jak jsem zmiňoval. A zase se to liší podle toho, jaký typ platby. Rok nazpátek by jsem ti říkal jenom jednorázovka, jenom jednorázová platba. Myslím si, že půl roku nazpátek řekla jistá Evropská bankovní asociace nebo agentura, ne, patří tam i trvaláky. Takže banky teď horečnatě prostě dávají do toho apíčka trvaláky. Inkaso tam nenajdeš. Čeká na to. Ta platba je vlastně jako vytvoření platby a není to i něco jako je v uvozovkách platební tlačítko? Co ti myslíš? Jako platební tlačítko? Že jsem v té v šepu, tam mešlu prostě zaplatit, ono mi to přesně jde do banky, kde řeknu prostě zaplatit 20 tisíc a to auto ověřím v bance a dám OK a vrátím se zpátky. No, tam musíš rozlišit, co je API a co už nějaká aplikace, no, využití toho API. Okay. To API ti udělá tu zadání transakce. Kde to chceš využít, už je to na to tobě. Může, takže umí autorizaci samotnou. Ne, PISP, bavíme se o tom. No, PISP umí i autorizaci? Tak. Takže ty můžeš tu platbu samozřejmě autorizovat. Takže to, co jsi zmiňoval, platební tlačítko, už je využití toho APIčka konkrétního na zadání platby. Okay. Na vytvoření platby v tom e-shopu. A teda a autorizace je řešena jako těch samotných plateb jakým způsobem? To znamená, ta apka může prostě se rozhodnout, že zaplatí, že pošle jako 3 koruny a... Jasně. Jsou tam, asi jsme tady mohli jít do detailu, jsou tam nějaké limitní transakce, které se, teda podlimitní transakce, které se chovají jinak, nadlimitní, které se chovají jinak, řekněme, aby právě placení těch menších částek bylo pohodlnější. Ale to pravidlo, když to zjednoduším, v principu říká, tak, jak autorizuješ transakce v internetovém bankovnictví, tak to můžeš dělat i přes to API. Právě v aplikaci třetí strany. Takže když vezmu náš příklad, my máme zjednoduším dvě varianty. Buď mi přijde, když zadám nějakou platbu, tak mi přijde SMS-kou nějaký kód a ten přepíšu, tak to je první varianta, nebo druhá varianta, mám speciální aplikaci, banky na to přijíždí, v našem případě se to jmenuje George Klíč, takže využiju tuhle tu aplikaci. V podstatě to API, díky tomu APIčku já můžu úplně stejně, jako bych byl v IBčku, v internetovém bankovnictví nebo v mobilním bankovnictví, zadat transakci přes aplikaci třetí strany. Takže když mi dáš apku, která mi zjednoduší placení peněz třeba ženě, budu mít ke každý transakci plus 150 korun, nevím k čemu, ale určitě to bude důležitý, tak v podstatě budu autorizovat tu transakci vždycky stejně, jako kdybych to dělal v internetovém bankovnictví. A v tom APIčku je teda jako nějaký způsob, že každá banka má tu autorizaci jinak, nebo tam je nějaký, jak to tam je udělané? No ano, co se týče té autorizace, tak ta direktiva nebo to nařízení vlastně říká,
že to musí splňovat nějaký kritéria, že musí být druhý faktor využitý, aby se minimalizovaly podvody, což jsou třeba ty SMSky nebo ty George klíče. Ale v podstatě neříká, jak to přesně mám udělat. Jaký přesně ten druhý faktor má být. Jeden faktor samozřejmě vždycky je můj login, username a password. Takže když mám nějaký způsob ověřování transakcí v komerční bance a nějaký v český spořitelně a v principu se liší, tak se budou lišit i přes to APIčko. A to ten programátor, spíš zajímá, jestli to mi nějak obecně řeknu, třeba dej mi, jestli tam jako takový to, jako, na co se mám zeptat uživatele a zobrazím mu boxík, nebo to ten programátor prostě musí přímo integrovat pro to daný APIčko, že tady se to jmenuje ABC a... Musí na to být připravený, že to může lišit. Už to, že vlastně v tom APIčku mně přijde že bude odeslaná SMSka, to znamená varianta SMSkou, tak to samozřejmě musím nějakým způsobem umožnit zadat tu SMSku. Ale musím počítat s tím, jako vývojář, že ten člověk nepoužívá SMSku, že používá jiný způsob. Takže prostě musím musím prostě počítat s tím, že ta banka má víc kanálů, kterým ta autorizace se dá dělat. Někdo používá biometrii, že jo, otisk prstu v nějaký apce. Tak prostě na to musím být připravený a ten interface musí počítat s tím, že hele kamaráde, tak teď mi tady APIčko řeklo, že ty jdeš přes nějakou jinou apku, kde si ověří ta transakce, tak to prosím udělej. Hele, a to je vlastně tohle, jako na první člověk si řeknete, já nějaký apce dám vlastně přístup k své bance. Jak je to s bezpečností obecně? Jako, nebo možná k tomu, že každý požádá, nebo říkala si o licenci. A myslíš tím, kdo může udělat tu apku? Kdo může udělat tu apku, no. Protože ta jako je docela zneužitelný, že jo? Když prostě udělám pak, by každý měsíc to strávalo 20, tak si to nikdo nevšimne, že jo? Já mám tam určitě hromadu pohybu. Jo, jasný. Hele, obecně ta direktiva samozřejmě říká, jak který z těch subjektů nese jaké zodpovědnosti. Tím jedním z těch subjektů, který je ve hře, je regulátor, v našem případě Česká národní banka. Ta nese nějakou zodpovědnost za to, že dá tu příslušnou PSD2 licenci pouze vybraným subjektům. Nějakou zodpovědnost nese samozřejmě ta banka jako taková, to znamená, my jako banka třeba nesmíme umožnit, pokud ty ztratíš tu PSD2 licenci, tak ti nesmíme umožnit fungování na tom APIčku. Pokud to umožníme, tak to jde na naše triko. Pokud dojde k nějakým podvodům, tak už to taky je v tom do toho ta banka zatažená, nejenom ta třetí strana. A samozřejmě zodpovědnost velkou nese ta třetí strana, proto je to jako i regulovaný biznis, proto jsou tam ty licence, musí mít nějaké pojištění, ze kterého se platí případné škody a tak dále. Takže to je jedna část, jak se ptal na tu bezpečnost, která je dána jako systémově. Takže v tom prostě ta direktiva říká, tady jsou nějaké nové prvky, ty musí nést určitou zodpovědnost a musí si s tím poradit. Na druhou stranu, vždycky, když chceš spolupracovat s nějakou aplikací třetí strany a té třetí straně dát přístup, tak se vždycky musíš autorizovat. Takže ty si musíš... A tam je to nějak každý 3 měsíce, že musím znovu poskytovat ten přístup. Je to tak, ta platnost je dána tou direktivou maximálně na těch 90 dnů. Hele, a co teda obnáší ta licence? Když bych si teď řekl, prostě udělám nějakou super apku, která něco bude dělat, a chci licenci. Co to obnáší? Hele, na to nejsem expert, protože my jsme banka, my tu jako licenci máme by default, přesně máme ji rovnou, takže to by ses musel zeptat těch, kteří tu licenci získali, ať už Spendy nebo Zonky třeba, jak moc je to složitý. Ale když to vezmu, co já vím, jsou to v principu nějaká výše kapitálu základního jmění firmy, která odpovídá zase tomu, jakou činnost chceš dělat. Když se chceš dívat jenom na účty a informovat o tom, jaký je zůstatek na účtu, tak nepotřebuješ tolik peněz mít v kapitálu, protože je to méně rizikový, než třeba zadávání transakcí. Tam je jako víc peněz. Kolik potřeba třeba jenom, jako bychom zvěděli, že nějaký řádek? Třeba... V milionech korun. V milionech korun. Jsou to 100 000 eur nějaký, okay. Jako nízký 100 000 eur. Takže to není jako asi nějak zabijácký. Určitě tam je to, co jsem zmiňoval, pojištění. Musíš mít specifický pojištění. Kolik tak stojí? Ale vůbec nevím. Vůbec nevím. Radši. A mám pocit, že v Čechách to nikdo nenabízí. Určitě jo. Ale myslím, že to bude pobočka nějaký zahraniční pojištění. Okay, yes. Takže k
tomu všemu musíš přidat popisy toho, jak budeš vnitřně fungovat. Máš bezpečnostní mechanismy, organizační strukturu a tak dále. Tohle to musíš popsat v nějakých materiálů, který pošleš České národní bance a ta ti potom se ptá, jako co potřebuješ. Ale opravdu nechci tady jako působit, že rozumím tomu, jak to probíhá, protože osobně jsem tím neprocházel a nerad bych procházel, co mám zprávy od kolegů známých, tak to není úplně triviální. Já jsem slyšel, že jako to je v jedné firmě, která o to žádá už 2 roky a ještě tu licenci nemá a vím, že první nejrychlejší firmě to trvalo přes rok. A v tu chvíli jsou 3. Samozřejmě banky ty dostaly rovnou, že? Ale jo. Že už v Čechách jsou 3 firmy, které to mají. A jedna z nich je, myslím, Zonky, Spendy a to třetí... Jsme se shodli, že nevíme. Teď jsme se shodli, že nevíme. Což mě přijde jako hrozně to jako, no, jako těžký získat. No. To prostě když jsme se bavili o tom, že byste ty API vlastně otevřeli i bez toho, aniž by EU zasáhla, tak tam by to byly nějaké jenom smlouvy asi s bankou, tak by to bylo asi mnohem jednodušší získat, než teď s tou regulací. No, totiž problém, já jsem se už chtěl taky dostat, že PSD2 je primárně pro jako retail, pro koncový zákazníky. Je naprosto nepoužitelný pro firemní zákazníky, tak my na to jako narážíme. A my jsme vlastně jako, já jsem odhadoval, že jak v Čechách z firmních zákazníků o to požádají 2-3 zákazníci, jako 2-3 firmy. A co mám informace, tak jsem se mýlil, nepožádá ani jedna. Jo, že ani tak, jako největší pravděpodobnosti, ani tak velký, jako je Solita, nebo Aseco, nebo někdo, tak nebudou chtít žádat, jo, protože oni to vlastně úplně moc jako, ne, nechci říct, nepotřebujou, ale je to prostě tak složitý, že to, že by třeba dali 1 milion za licenci, se jim jako nevrátí. Tak. A to prostě nebude, jako nemyslím si, že je to o moc levnější než 1 milion, prostě ta licence. Jako. Já jsem vždycky dávám vtip, že jo, přijdeš za developerem a řekneš, ale já mám tady ten e-shop, chci napojit bankovní výpisy. A on řekne, jasně, bude to stát 1 milion, 20 tisíc programování, zbytek je licence. A to je ten stav, který je jako hrozně špatný. Jako. Je to tak, tam, čímž nechci nějak říct do kolegů v ČNB, ale když se podíváte na mapu Evropy a počet subjektů, který mají právě tu PSD2 licenci těch třetích stran, tak uvidíte v Evropě nízké jednotky, možná se to už někde jako zvyšuje, té kontinentální části. A když se podíváte, do ještě chvíli to tady bude, ta Velká Británie, tak tam jsou to vysoké desítky. Jo? Takže ono je to opravdu i o tom, jak se ty regulátoři k tomu staví jednotliví a jak to vnímají jako problém nebo nevnímají, jak možná pomáhají těm třetím stranám. Já vím, že to je takový tenký led, jak by se ten regulátor k tomu měl stavit, ale i tohle to je důležitým aspektem pro získání těch. Já jsem se kdysi ptal několika lidí, proč si myslí, že ta Česká národní banka je tomu tak opatrná. A já si myslím, že to je proto, aby se tam nestalo to samé, co bylo s trhem třeba plynu. Jo? Že prostě vlastně snadno se stalo, že i elektřiny, plyny, že byly prostě různý, jak se jim říká, takový hezký slovo, ty... Že prostě podvodníci si myslel? Přeprodejci. No, podvodníci, že oni ti prostě jako, že dostaneš slevu a kdo ví, co prostě ty konci jako naslibujou a pak ta realita je jako někde úplně jiná. Jo? A já si myslím, že se tohle z toho jako hrozně bojí, proto ty licence dávají jako takhle pomálu. Jo? Naštěstí už se to jako rozjelo. V Evropě jako je dobrý to, že můžeš požádat kdykoliv v Evropské unii jinde a pak vlastně to rozšíříš. To znamená, když budeš mít londýnskou, kde teda největší pravděpodobnost je to nejjednodušší, tak ty vlastně přijdeš do ČNB a tam je snad jenom ohlašovací povinnost, že jim člověk řekne, jako, chceme tady působit a on to potom jako schválí to musí a tam je to potom rychlý. Takže jako v Čechách těch subjektů bude působit víc. No. Já zase na druhou stranu jako chci, aby... Šmejk, když jsem si vzpomněl, šmejdi. Šmejdi, jo, aby bylo jako zřejmé jako v tomto ohledu na jednu stranu jako jsem taky příznivcem toho, aby těch subjektů bylo víc, protože si myslím, že by se to opravdu to bankovnictví mělo otvírat. Na druhou stranu, když se na to podívám z bankovního trhu nebo bankovní ekonomiky, tak prostě je pochopitelný, že ta ČNB chce mít stabilní sektor. A když se podíváš, co se stalo 2008-2009 v Británii a u nás, tak ty dopady byly úplně rozdílný. 2008 v Británii to semlelo spoustu bank, u nás nic. U nás jsme měli poplatky, takže ty banky přežily. Přesně tak. No, takže ono to má svoje plusy a minusy. Já se na jednu stranu jako chápu, že si jako nechtí úplně zaplevelit ten trh tady. Ale bylo by lepší, kdyby těch subjektů bylo víc, anebo kdyby nemuselo být potřeba. Tam je ještě jedna oblast, vlastně, že protože každá ta banka má jiný APIčko, tak vím, že tady v Čechách existují vlastně agregátoři, kteří vytváří jako unifikovaný APIčko, jako vám třeba Trask to dělá nebo další, a ty vlastně dělají to, že má člověk jedno API, kterým vlastně pak přistupuje. A vím, že má vzniknout nějaký jako PSD2 Shield,
Jo, kdy vlastně přeprodáváš ne to API nebo ne tu agregaci, jak jsi to zmiňoval, ale vyloženě tu licenci, to znamená já a jako... A to myslíš v pohodě, nebo? Ale podle mě, jak to vezmeš? Jak to vezmeš? Pro tu firmu, která prostě nechce tu licenci, tak to může být zajímavý nápad, si od někoho v úzovkách koupit ten shield, to znamená, oni mě za, jako přikryjou, já můžu dělat svoje činnosti, můžu využít to APIčko, ale z pohledu uživatelského ty najednou musíš počítat s tím, že musíš svým klientům začít vysvětlovat, hele, tady je firma XY a ona něco dělá, takže když budete schvalovat v bance přístup, nebo schvalovat, ale když budeme komunikovat s tom bankou, tak se tam bude objevovat její jméno. A já třeba, většina bank to má nebo bude mít, my to ve Sportce máme, že vidím přehled transakcí, vlastně přehled API callů, vlastně co se přes APIčko dělo na mých účtech. Takže vidím, že jsem někde zadával přes nějakou třetí stranu platby, nebo že jsem nahlížel na svoje zůstatky, tak tam uvidím tisíckrát jednu firmu, ale v reálu to použilo 5 jiných firm, které jsou zatím shieldem, zatím vlastně skrytý. Ta transparentnost se strašně ztratí. Já mám ten problém těch platebních tlačítek, ne? Tam je všude napsáno vždycky ten jeden účet, kterým jsem to platil. A já říkám, co jsem to platil? Jako? A teď hledám to číslo účtu v mailu a teď najdu prostě 30 plateb a říkám si, cože? A pak mi dojde, že to je nějaká ta platební brána. Okay. My jsme vlastně nakousli ten problém s těma firmníma aplikacema, já už jsem o tom vlastně mluvil. Tak si trochu přehřeju polívčičku, že jo, protože mě vlastně tohle to přišlo jako hrozně špatný, protože že já jsem z firmního světa, my děláme účetnictví a podobné věci a samozřejmě jedno z těch častých je vlastně jako stahování výpisů a nahrání příkazu k úhradě. A jako mě tohle vždycky jako hrozně obdivuju FIO, který vlastně to v Čechách mělo první a už já nevím, kolik to 12, 13 let. Prostě mají jednoduchý API, který je hrozně jednoduchý napojit a vlastně mám z toho ty výpisy. Jo. A když jsem vlastně, já si říkal jako PSD2, jak jsem si říkal, hurá, konečně to budou mít všechny banky. A když jsem se na to kouk, tak jsem vlastně zjistil, že ta cesta jde jako zpátky. Jo? Že to vlastně ve skutečnosti PSD2 nic z toho, co mi skoro potřebujeme, neumí. A mě to jako tohle to naštvalo a pak ještě vlastně se stala ta situace, že tady byla jako nejistá vlastně právní výklad a ten zní jako, jestli mohu, že může banka poskytovat API i bez PSD2. A já vím, že mě hodně bank před rokem říkalo, že nesmí. A vím, že hodně bank i stáhlo API, který to. A vlastně tady, jako, i to proto tady máme ten rozhovor, protože já jsem vlastně pak přišel sem vlastně do Spořitelny a vy jste jako nejsilněji a jako nejvíc vlastně vymysleli jako nejaktivněji a nejsilnější názorem, že vlastně to tak není a že můžou přístupnit i ostatní aplikace. Jo, jo. A jako a pro ten firmní účití, jako pověs nám něco o tom, co jste vlastně jako udělali. Jako. Mně to přišlo dost revoluční. To jsem rád, že ti to přišlo revoluční. Ne, v podstatě... Ne, to, co jsme... jako, bylo to úžasný, já jsem tady někde seděl v zasedačce a tady bylo asi 10 lidí ze Spořitelny, jako compliance, security, právníci, ty. A vymýšleli, jak mě dostat do banky, jako jo. A to by jako pobavilo hrozně, jako. A fakt to vymysleli. Jako. Ne, já jsem za tohle to strašně rád, že jsme našli ten způsob. Ale bylo to o tom... Mě napadá jiný hezký český slovo než challengeovat, vlastně to, jakým způsobem to vymyslet. Jo? Protože tím, že opravdu vidíme minimálně v tom našem týmu v Open Bankingu, že chceme tu banku otvírat, chceme spolupracovat, tak jsme hledali způsoby, jak je to možné, aby jsme nebyli v uvozovkách pod tím zákonem PSD2, ale vymyslet jinou legální cestu, kterou to jde, na což jsme přišli a za což patří velký dík právě těm compliance právníkům, že byli ochotní do toho jít s náma. Detaily toho si nechám pro sebe zatím. Ale otevřete mě. Určitě. Tenhle ten do konce roku by to mělo být připravený. Se těším. My taky. Ne, ale vychází to z toho, že opravdu chceme, jo, aby to takhle fungovalo. Já možná ještě ten use case, který já tam vidím ještě častější, než to, co jsi zmiňoval ty, tak je, chci párovat transakce na vydané faktury. No, to je účetnictví, dostávání a párování. A vlastně i to byl nejčastější use case, který se objevoval v tom napojení na naše předcházející API, nebo ty non-PSD2 API, kdy firmy opravdu si do toho svého účta nebo firmního softwaru prostě napojí APIčkem a sledují variabilní symboly a párují si to s vydanou fakturou a čekají si jako v účetnictví nebo někde v nějaké evidenci, že mají proplaceno. Takže čímž by the way se dostávám k tomu, že on ten use case ve firmním světě není zase tak složitý.
On je hrozně jednoduchý. Proto mě právě překvapilo, že to v PSD 2 není. Jako. Ono v PSD 2 těch problémů je několik. Že? První je, my potřebujeme platby v průběhu dne, má nejenom jako včerejší výpis. Druhý, kdy jako to každý 3 měsíce vlastně musí znovu autorizovat. Což no. Když máš účetní, která má 200 zákazníků s 200 účtama, nebo třeba no, 200 účtama, tak to vlastně znamená, jako když to, že 5 pracovních dnů v týdnu a podobně, to vychází asi 5 denně. Jo? A teď děliš na 14 dnů dovolenou, musíš reaktivovat jako 50 jako výpisů, jenom to je prostě na celý den. A tam jsou ještě jiný krásné věci. Teď přesně nevím, jak to dopadlo po různých změnách a detailním vysvětlení, ale ještě před rokem jsme řešili a myslím, že to tam stále je, že vlastně ty jako třetí strana můžeš přes PSD2 nebo to PSD2 API zavolat maximálně 4x za den bez iniciace klienta, bez vlastně tím, že by ten klient na něco zmáčknul. Já myslím, že tam je už ale to, že se to dá domluvit výjimečně jako víc. Aha, no. No, což je docela problém, když to potřebujeme každých 5 minut. A samozřejmě příkaz k úhradě je problém, protože že ty účetní softwary nikdy nemají mít právo autorizace. Takže oni nahrajou do banky, kde tomu jednateli přijde mail, on se připojí do banky a tam autorizuje vlastně celou tu dávku. Jo? A to PSD2 taky neumí. Jo? Neumí to příkaz k inkasu. Ty dávky, vlastně všechno, co my potřebujeme, nemá. Já tě potěším, zrovna dávky je jedna z věcí, co tam přibývalo. Jo? To, co tam přibylo, jo, myslím dávky, v červnu. Tam jsou, jenomže já potřebuju jako odloženou autorizaci. Jako to dávky tam jo, jsou, jo, to vím, jo, že tam jsou. Ale já potřebuju tu autorizaci, ale abych ji neprovedl já. To znamená, to PISP samo o sobě pro mě použitelný není. Já myslím, že teď ne, ale časem bude. Hmm. Že opravdu jsme teď v přechozím přechodném, děkuji, pánu, pondělí ráno. Přechodném období, kdy hledáme nejenom ty banky, ale i ty subjekty, vlastně, jak to přesně funguje, jak si vykládat ty jednotlivé články, proto to spousta komunikace s regulátorama, asi to jako nikdo moc neuvědomuje, ale tím, jak to není přesně vyspecifikovaný, tak si každá věc musí vzít, shodnotit právníkama, shodnotit Českou národní bankou, vysvětlit si to, rozšířit to po trhu prostřednictvím České bankovní asociace a tak, takovýmhle způsobem to vyjasňovat. Takže já si myslím, že během nízkých jednotek, jako 1-2 let si to opravdu sedne a pak už uvidíš to, že hromadné platby fungují, přípisy fungují a všichni to mají plus minus stejně. Tak ono vlastně dneska ta situace je taková, že my děláme projekt bankovní výpisy CZ, kde se vlastně tohleto snažíme. A situace je taková, že my vlastně dneska umíme napojit 5 bank. Já budu asi jmenovat FIO, ČSOB, Unicredit, Creditas a Spořitelnu. A vlastně po tom, co se vlastně stalo ve Spořce, tak se spoustu dalších jako bank jako nechalo přesvědčit. Takže v tuhle chvíli máme vlastně slíbený APIčko od Komerčky, ty jsou hodně taky aktivní, od Monety, máme od Expo banky, od Raiffeisen banky a pak mám ještě pocit dvojedný, který si teď nemůžu vzpomenout, která to je, tak teď si jim vynechal. Chudáci, poslední těm reklamu neudělá. Ale vlastně ta situace se mění, jo. Takže vlastně, když to bude tak těch 10 bank, tak podle mě už to je 80% trhu a vlastně všichni si to uvědomují. A já si myslím, že pro ty firemní použití bude ten use case trošku jiný, trošku zjednodušený, protože to potřebují vždycky jednotky účtů, nejlíp svoje účty, může to spojení být nějaký jako složitější, třeba návštěva banky nebo nějaký poplatek, třeba 100 korun měsíčně nebo něco takového. A to si myslím, že dává jako hlavu a patu a k tomu to PSD2 tak, jak je. No. Že teď jenom ještě vysvětlit nebo přesvědčit celou Evropu, protože vlastně mně přijde, že Česko už je teď přesvědčený, ale teď jít jako do celé Evropy a přesvědčit vlastně všechny ostatní, že ty firmy, korporátní APIčka nebo ty firmy prostě potřebují. A tam je otázka, jestli je to vůbec reálný. To takhle. Je to běh na obrovský dlouhou tráť. To je přesvědčit 500 milionů lidí k něčemu je vždycky dlouho. A to si myslím, že jako narážíme na jednu z obrovských vlastně nevýhod té regulace. Jo. Že vlastně my chceme dělat něco jiného, nebo chceme pomoct firmám, aby měli lepší přístup k bankovnictví, aby nemuseli chodit do banky, ale mohli to dělat ze svého účta. A my vlastně jsme limitovaní tím zákonem a musíme společně hledat cestu, jak to udělat. Jo? A v podstatě jako vymyslet, jak pro tím proplout. Bylo by to jednodušší, kdyby ten zákon tady nebyl. Na druhou stranu chápu, že by to mělo jako jiný aspekt. Ale by to většina bank, jako jo, prostě spoustu těch bank, jako Spořka, když to vezmeme třeba 4 roky zpátky, tak to byla Spořka, měla API. Jako to, co jste udělali, pak samozřejmě to FIO to mělo. ČSOB, Unicredity měly nějaký API, ale otázka je prostě co od ostatní. Jako vím, že přišlo třeba Airbanka a to, když přišlo platnost PSD2, tak stáhli API veřejně, už ho nemají. A další. Jako no. Takže já si myslím, že by to trvalo mnohem díl.
No a vlastně teď s tím, s tou Airbanksy, asi panovalský případ, vlastně spousta bank to nechce řešit. Nechce to hledat, a tak to radši prostě si udělají jednodušší, stáhnou APIčko a už tady máme jenom tohleto PSD. Ono třeba u Airbank je to tak, že oni skoro nemají žádný firemní účty. Jo? No jasně. To znamená, tam ten problém vlastně pro ně není. Jako oni si odřízli 2-3 developery nebo 20 developerů, kteří jsou nadšený pro svůj účet. Jo? Ale reálný dopad jako finanční to pro ně nemá. Souhlas. Troška by měla větší problém. Je to tak, no. Ne, tam je, to mě vtipný sledovat, jak vlastně ta situace, to, co udělalo FIO, to jednoduchý API, jak k ním přetáhlo jako desítky tisíc podnikatelů. Jenom API vlastně. Jo, to klobouk dolů. To je prostě mě jako přijde. Já bych ani neřekl, že API může mít takovýhle vliv. Kdyby se někdo ptal, jak velký to může mít vliv, tak by řík takhle velký ne. No, já si myslím, že žiješ v určitý bublině. Ne, jako víš, to vezmeš, prostě e-shopy mají všichni dneska FIO. Jo, protože není jiná banka, která by to měla takhle jednoduchý a takhle široce byla adaptovaná. Jo. A teď, když se podíváš na velké banky typu Spořka, Komerčka, tak tam se v tomto segmentu pohybuješ v jiných číslech. Víš? Takže na počty firem si myslím, že se pohybuje ve správných, ale samozřejmě, že jo, tak to je 10 000 e-shopů a Škodovka. Jo, jako Škodovka má jeden účet, nebo 10, jo, že jo, jenom, ne 10 000, podstatě, ale samozřejmě ty částky jsou úplně jiný. V podstatě to, co chci říct, že když jsi truhlář, tak ti apičko úplně jako primárně nepomůže, tam ti pomůže nějaká výše poplatků asi a jednoduchost použití. Nicméně, ale a k tomu si myslím, že jako API důležitý. A i v tom se mi líbí ten krok FIA, který to v minulosti udělali a myslím, že to byl fakt dobrý krok. Tak vlastně ty musíš někde začít, někde ukázat, že to API zjednodušuje přístup do banky. A my, podle mě naším úkolem u nás v týmu je ukázat, že to jde rozšířit i na další oblasti. Jo. Že opravdu ten truhlář, který bude mít jednoduchý účto, tak nepotřebuje mít internetový bankovnictví, protože ty základy si udělá v tom účtu a tam mu to stačí. Ale když se teda bavíme o tom PSD2, jaký jsou zajímavý use case, na který jste narazili a kterých můžete mluvit? No, to jsme teď připomněl, že asi před dvouma týdny jsem tuhle tu otázku pokládal na našem twitterovém účtu a jestli se nepletu, tak byly dvě reakce a obě dvě byly, no mám nějakou apku, kde vidím všechny svoje účty. Jo, multibanking. Multibanking, takže takový spendy příklad. Tak potom a ty účetnictví? Samozřejmě ty účetnictví. A to, co děláme my, máme produkt, který se jmenuje Platba z účtu, který je vlastně PSD2 platební tlačítko. Tlačítko, který můžu použít kdekoliv v e-shopu, ale i třeba v utilitách. Není to limitovaný jenom tím e-shopem, prostě všude v digitálním prostoru zaplatím přímo platbou vlastně z účtu, vlastně platebním příkazem. Takže díky PSD2 tam máme napojený další banky. To je další use case. A když jako budu úplně upřímný, tak mě v tuhle chvíli vlastně jako takový ty, který jsou teď běžný, tak mi žádný nenapadá. Mně ještě potom napadá, tak se říká KYC, to znamená, když si chci někde půjčit nějakou službu, která potřebuje silný ověření toho, že jsem opravdu ten člověk, tak mi vlastně banka může jako dát záruku, že mi vlastně přesměruje do banky, jak mi chcete dát svoji identitu té firmě, jak mi ano, přesměruje vlastně zpátky a oni skutečně ví, kdo jsem. Ale pozor, to není PSD2. Já to vím, že to není PSD2, tak bavíme se jako o těch apíčkách. Jo. Pokud se bavíme o apíčkách. Případně to, co vlastně dělá, když chceš půjčku, tak vlastně ty dáš přes PSD2 přístup ke svému účtu a oni uvidí třeba pohyby za 3 měsíce a na základě toho vlastně mají bonitu. No. A ta banka dává záruku, že ten účet není že ten výpis není podvržený, co může dneska přinést. Hele, k obou dvou věcem postupně. Jo. Třeba to KYC, to máš pravdu, to je nicméně aktivita, která jde úplně mimo PSD2. Vlastně my spolu s Airbankou jsme byli první, kteří vyhodili ven něco, co se říká KYC API, a ten use case byl krásný pro sázkové společnosti, který musí podle zákona, když chceš v 10 noci sázet online, tak ti musí nějak jako autorizovat, autentizovat, hele, to je opravdu Petr, jako ten Petr, a není to Honza. Jako. Takže přes to APIčko, tohle byl ideální příklad. Co se týče PSD2, tak tomu to PSD2 nepoužiješ. Tam musíš opravdu separátně mít separátní smlouvu vždycky s bankou vlastně díky tomu se to potom rozprostřelo na trh. A na základě toho vlastně vznikla velká iniciativa, která teď běží i v rámci poslanecké sněmovny, kde vzniká projekt SONIA na úrovni České bankovní asociace. Říká, my chceme tady unifikovat
možnost využití bankovní identity pro online svět. A nabídnout ho přes nějaký APIčko a s nějakou i právní sílou, což je strašně důležitý. A myslím, že do budoucna, příští rok, těším se na to, že tady začnou vznikat jako služby, a myslím si, že spíš ke konci toho roku, vznikat služby, které tohleto začnou efektivně využívat a zjednodušovat lidem život. A nemusím se jít ověřit, nemusím někde ukazovat občanku, ale prostě se přihlásím do IB. Že bych třeba si i nechal generovat certifikát od České pošty s ověřením z banky. Třeba. To mohlo být jako zajímavý. Tam těch use caseů bude hodně a vzdálený podepisování dokumentů, který je fakt platný a můžeš na něj spolehnout. A nemusíš chodit někam něco osobně podepsat. Vlastně portál občana najednou. To vlastně, co stát tady udělal, co stát udělal, je hezký, ale můžeš tam přistupovat jenom přes tu elektronickou občanku, ťuknout to někam do USBčka. V mobilu to neuděláš. Ale přes tohleto KYC nebo přes tu identitu toho uděláš. Takže to si myslím, že je důležitý. Teď mi ale vypadnul ten druhou věc, co jsem chtěl zareagovat, co jsi zmiňoval. To jsou ty výpisy. Jo. Vlastně zákon o PSD2 přesně říká, k čemu to API se má používat. No. A to API se má používat k informování o zůstatku. Jo, tam vůbec nic o scoringu není napsáno. A to znamená, že to nesmí, nebo že to jenom není napsáno? No, to tam není napsáno a je tam napsáno, že se to používá jen k. Jo, okay. Takže teď běží diskuze a s Českou národní bankou se to vyjasně, k čemu, jestli je to vlastně možný, k tomu scoringu, k té žádosti o nějaký úvěr, použít nebo nejde, nebo to není možný použít. Takže tam jsou opravdu takovýhle niance, slovíčkaření, kdy my v tuhle chvíli nevíme, jak to přesně bude vypadat, jak se to přesně bude moct používat. Třeba někdo řekne, právníci řeknou, hele, to nejde. To nemůžete použít. To jako, když chcete tamhle uzonky úvěr, tak nemůžete použít bez dva. Možná jo, možná to jde. A zase má někdo nějaký právník. Takže tohle to se bude, víš, jako, musí se setřást a dá to na stůl jasně popsaný. Tomuhle to můžu použít, tomuhle to nemůžu použít. No a jsou ještě nějaký další jako use casey, co by k tomu, že by to PSDR dalo použít? Já si myslím, že hodně těch use caseů vyplyne v principu z toho, jak můžeš ty informace používat. Já si dovedu představit spoustu jako chytrých rad. Nebo radění na základě toho, rady, že vidím tvoje finance. A může ti to fakt zjednodušit život, když to vezmu. Platíš moc úroky, bylo přesně, lepší. Jsem na mólu, na Alze a řeknou mi, hele, dobrý, chtěl bys tuhle tu sekačku, vidíme ty parametry, který to má, ale bohužel na ně nemáš, tak si kup tuhle. Yeah. Nebo hele, my ti to půjčíme na úvěr, jo? Ti jako spolupracujeme tady se spořitelnou, takže to můžeme rozplátkovat. Ty k tomu máš jako finanční zdraví dostatečný, aby ses ten úvěr vzal. Takže tyhle ty jako další use casey tam určitě budou potřeba, ale pořád vycházíš z toho, že jsi limitovaný podívat se na účet, na zůstatek a historii transakcí a platbou. Třeba o úvěrech v tom zákoně, v té direktivě není ani slovo. Možná to je první verze, nebo taky... Určitě bude PSD3, PSD4. Třeba těch fintechových věcí okolo PSD2, vlastně část toho, tak mi přijde třeba hrozně zajímavý ten kurv. A vlastně to, co se dělá s těma platebníma kartama, jo? Že vlastně mi to jako strhne, já můžu platit jednou kartou, mobilu si přepínám, stejné karty to má vlastně strhávat. Jo. Když to teda funguje. Mě ještě zajímalo v souvislosti s tou autorizací, jo? Vlastně 3D Secure už tady bylo jako leta. Jo? Všechny ty platby, které se odehrávaly v Čechách nebo po Evropě, tak přes 3D Secure šly. Ale když člověk kupoval v Číně, tak zaplatil kreditkou a vůbec žádná autorizace tam jakoby nebyla. Tak kde je vlastně jakoby ten bezpečnostní prvek, nebo řeší to PSD2 i nějak jakoby tenhle vztah se zahraničím, nebo je to jenom interní záležitost Evropské unie? Jenom Evropská unie, to je jako, tam je to omezený prostě tímhletím teritoriem. A ono s tím 3D Secure je to komplikovanější, jo? Protože ten 3D Secure není povinný. Není automaticky. Je to jako o nějaký, nevím, jestli vztahu nebo diskuzi nebo dobrovolnosti, to bych nechtěl tady do toho zabíhat. O tom subjektu, u kterého nakupuješ. Jo? Takže Amazon to má trošku jinak, protože 3D Secure nevyžaduje, než třeba Alza, která je to žádná. Nevím, že v Evropě už je teď 3D Secure povinný. Od nějaký částky. Já vím, že teď od 15. září totiž začal platit zákon o té silnější autorizaci.
Takže vím, že některé banky musely změnit autorizaci, protože měli třeba jenom SMS a to je málo, musí mít ještě to heslo. Hmm. A vím, že platební karty a platební terminály a platební brány to vlastně řešili, protože tam vlastně už Evropě povinná od nějaký částky ta, jakoby ta druhá, ty dvoufaktorová autorizace, to nestačí jenom prostě popsat údaje z té karty. Jo. A to je právě už trošku jiná věc, to už jsme zase zpátky v té PSD2 a vlastně té prováděcí vyhlášce, k tomu říkám, ta RTS, která přináší tuto, ty druhé faktory a tu bezpečnější komunikaci, takže tato vyžaduje vyloženě. Co zase ale jako má druhý aspekt, že to placení se stává méně a méně pohodlný. Prostě pro toho člověka. Musí se najít a do budoucna... Musí se to vyvážit prostě, jo. Kde je ta pohodlnost a kde je ta bezpečnost. No já myslím, že zrovna ten s tou bezpečností na internetu máme trošku jako společnost potíže ještě. Že to přitvrzení je v pořádku. Každopádně pro tu Čínu to asi zůstane stejný. Prostě tam bude stačit prostě pořád číslo kreditní karty a nic dalšího. Přesně tak. Mě připomíná o jedné banky, kde mám účet. Jsem potřeboval virtuální kartu. Oni virtuální kartu nemají, ne? Tak mi doporučili, ať si nechám dělat plastovou. Takže já mám doma kartu, která je plastová, ale je virtuální. Ale mimochodem, to si tady jako načal jednu oblast, která tím PSD2 je hodně vlastně ovlivněná, a to je oblast platebních karet, Mastercard, Visa, těch asociací a vůbec vlastně platebních způsobů, protože najednou ty díky PSD2 vlastně se můžeš napojit jako vozovka, kdybys měl tak tu licenci, tak se můžeš napojit na všechny banky a najednou říkat všem klientům, hele, plaťte jako platebním příkazem, já vám tady udělám jednoduchý tlačítko a všechny poplatky, které ty platíš těm Vizám, Mastercardům a tomu řetězci, který subjektu, který je pro vydávání karet a placení kartami, najednou můžeš obejít. A tak to už třeba v Česku je tohle, protože to jsou ty platební tlačítka, který vlastně máš platební bránu a tam můžeš mít tlačítko, kdy si vybereš tu svoji banku. Problém je, že to je jenom v Česku, není to napříč celou Evropu. A to PSD by to vlastně mohlo udělat na celou Evropu. To bylo pěkný. A otázka je, a to se dostáváme, jak jsme byli na začátku, té autorizace, jak moc je složitá, jak moc je ten průchod tou autorizací jednoduchý a jakou konkurenci to může udělat právě těm kartám. Vidíme. Takže tohle to bude určitě zajímavý sledovat, jak se s tím Mastercard a Visa vypořádají. No, myslím, že jejich pozice je takový nesemná. No, to je. Já myslím, že čas si vypršel. Díky za vyčerpávající rozhovor o PSD2. Já děkuju moc za pozvání a přece jenom ještě využiju naposled, protože tím, že jsme blázni a baví nás otevírat banku a hledat spolupráci s třetíma stranama, tak jenom využiju ten prostor. V 27.11. na konci listopadu pořádáme naši pravidelnou konferenci právě o APIčkách, která se jmenuje APINAUTS. Jo, to se líbil, to byla dobrá. Děkuju. Letos... Dobrý přednášejíc. Určitě nejlepší. Jsou tam ty nejlepší z nejlepších, co se týče APIček. A letos máme takový podtitulek, že to je první non-PSD2 API konference. Nechcem se o PSD2 vůbec bavit. Chceme ukázat, jak APIčka umožňují zlepšovat biznis a díky spolupráci vlastně posouvat ten biznis dál. Takže tímto chci všechny pozvat. Bude Eventbrite. Sledujte naše sociální sítě. Super. Tak jo, díky. Díky taky. Čau. Ahoj. PISP! No co? Takhle jsem to myslel. Ale ty máš říct OIS! Já řeknu CISP! OK, PISP! OIS! CISP! Co to je? To je PSD 2 hodin. Tisp! Ajst! Tisp! Co to je? To je PSD 2 hoku. Ty jsi tam viděl, jak se tváří? To je PSD 2 hoku. Tisp! Nemůžu dělat s tím tak, jo.